složité situaci potřebujeme energeticky, ale i ekologicky udržitelné město. Proto budeme instalovat fotovoltaiku na střechy městských budov, budeme pečovat o vodu a vodní zdroje. Společně s vámi bychom rádi snížili množství skládkovaného odpadu a prověříme možnost získání iromezu do vlastnictví města. Pelhřimov a jeho místní části by měly být odolné a hlavně přátelské místo k životu a tomu bychom chtěli věnovat naší společnou energii. Chceme pokračovat v rozpracovaných záměrech města, věnovat úsilí atraktivnějšímu a bezpečnějšímu veřejnému prostoru a zahušťovat město směrem dovnitř. Chceme spolupracovat na proměně sídliště Pražská v nový park s kvalitními službami tak, aby parkoviště aut nezvítězily nad místy setkáváním a pobytu. Jsem učitelka a zpěvačka kapely, proto bych chtěla svoje zkušenosti uplatnit hlavně v oboru školství a v oboru kultury. Zajistíme dostatečnou kapacitu ve školách. Budeme podporovat ty, kteří pracují s dětmi a mládeží. Samozřejmě budeme podporovat i ředitele v jejich nelehké situaci a budeme se snažit o větší prevenci sociálně patologických jevů. V oblasti kultury bych se chtěla zaměřit na větší zviditelnění pelhřimovských umělců. V současné době nás trápí energetická krize, proto je sociální oblast ještě důležitější. Budeme podporovat aktivity, které směřují do sociální oblasti. Podpoříme prorodinnou politiku, budeme podporovat vytvoření krizového bydlení pro rodiny s dětmi a podpoříme také investice do základního školství. Zajistíme spravedlivou podporu sportovním klubům, jak v kolektivních, tak individuálních sportech. Zejména budeme dbát na podporu dětí a mládeže. Budeme pokračovat v revitalizaci sportovišť tak, aby byla zajištěna rekonstrukce sporthotelu a vybudován odpovídající skatepark pro mládež. Musíme zajistit bezpečnou průjezdnost Pelhřimovem pro cyklisty, aby se ve zdraví dostali jak do zaměstnání, tak za zábavou. Více se budeme věnovat rozvoji místních částí, jak zlepšováním infrastruktury, tak podporou spolkového života a údržbou a obnovou krajinotvorných prvků. Rád odpočívám u hraní moderních deskových her, miluju práci na zahrádce, historii a strašně rád chodím pěšky. Zpěv mě provází i ve volném čase, ale když zbydou volné chvíle, tak je trávím s rodinou a s naším velkým štěnětem v přírodě a na chalupě. Když můžu, tak strčím hlavu pod vodu. Mám rád potápění. Já mám vlastně rád hodně i dalších sportů. Nohybal hrají 40 let. No, energie dobím vlastně hlavně tak, že ji vybíjím. Ať už s krompáčem, se srpem v lese při vyžínání, nebo na kole, při běhu se psem v lese, někdy i v létě, když jdu s kamarádama na běžkách.